Dámy a pánové, vítám vás v Bodnanči, kde mám pro vás ke koupi startovní, investiční nebo třeba staromládenecký byt. Jeho dispozice je 1+1 a má celkem 39 metrů čtverečních. Pojďte se podívat. Lékárna, obchod, základní i mateřská škola, zastávka, zkrátka vše, co budete potřebovat. Jen pár kroků, možná od vašeho nového bytu. Vás zaujal, tak určitě navštivte můj web petrivanko.cz, kde kromě doplňujících informací nalezete i virtuální 3D prohlídku, abyste si byt mohli projít v pohodlí vaše domova. Pak už mi stačí jen zavolat a domluvíme se na prohlídce. A mějte se moc hezky.